Tak přátelé, tohle je květina za 1490 Kč, kterou vy si u nás můžete objednat a nikdy nedostanete stejnou květinu. Zavedli jsme tady ten produkt, vy si řeknete cenu a naše floristky vám vyberou to, co je v daném období v nejlepší kvalitě, co je dostupné na burze. Garantujeme vám, že minimálně 7 druhů vždycky budete mít té květině namícháno a v ceně té květiny máte vždycky fotografii po uvázání. Takže ať už si objednáte jakoukoliv květinu míchanou, tak vždycky dostanete fotografie a můžete říct, že to se mi nelíbí tady za ty peníze, protože my chceme, aby vy jste byli spokojení. Sledujeme poslední trendy francouzských, holandských, německých floristů. Víme, co teď letí, že jsou to třeba luční květiny, takže vždycky vám budeme míchat to, co v tom období je. Bude jaro, budou to cibuloviny, tulipány, bude léto, bude to takováhle louka rozkvetlá, na podzim tam budou chrýzy. Prostě vy si objednáte tady tu květinu, tady v té ceně, my vám něco připravíme, budeme se snažit vám připravit vždycky něco top, není účelem, aby jsme vám dodali něco, abyste byli nespokojeni. Dostanete fotografii po uvázání, takže můžete vyzkoušet.